Revitalizace městského tržiště pod Kaštany ve Zlíně přešla do další fáze. Kromě rekonstrukce plynovodu zde dojde ke zbourání stávající zpevněné plochy, vybudování vodovodu, kanalizace, slaboproudého vedení a zbudování nových zpevněných ploch z žulové kostky a mozaiky. To si však vyžádalo novou uzavírku. Rekonstrukce tržiště pod Kaštany se rozšíří z ulice Soudní až de facto po náměstí Míru. Uzavírka tohoto prostoru bude pro všechny motorová vozidla. Cesta pro zásobování bude vedena přes Rašínovu ulici v časech určených pro zásobování. Pro jejich parkování bude vyhrazena plocha na náměstí Míru před budovou číslo 10. Tato uzavírka potrvá od 31. ledna až po konec září. Přestože je celý prostor uzavřen pro dopravu, tak pěší se dostanou do všech obchodů, které jsou v téhle lokalitě a samozřejmě i do domů. Součástí projektu rekonstrukce tržiště je také vznik nového veřejného osvětlení, rozmístění laviček, odpadkových košů a nádob na květiny. Nebude chybět ani vysazení zeleně a zbudování veřejných toalet.